Je to tady fakt těžký, za pravdou musíš jít 1000 mil pěšky. Každý by chtěl hned vzít gun nebo jakoukoliv jinou zbraň, mučit lidi a připoutat je na křeslo a protáhnout jim prdel. Řekni mi to heslo, ty zmrde. Nebaví mě to tu a mám už dost těch cvoků, který nejsou real, mám už dost všech pokut. Korupce a násilí, málo kdy respektuju zákony. Jsou mi volný asi jako ve větru záclony. Až mi táta umře na cigára, tak jsem zvědavej, co mi na to řekne vláda. Chlapče, my za to nemůžem, tvůj táta si vybral sám a my na tom rejžujem. Je to jako vražda, jenže legální, a když se zbouříš, tak ti řeknou chlape neblázni. Alkohol už zabil x lidí, všichni jsou jen ovečky a parlament příživní. Řekli mi, když tě něco nebaví, tak je přesto třeba jít, svojí mysl přeladit. Ale řekni mi, jak mám přejít přes lidi, přeju si, aby mrtky už neřešili, proč strkají nos do cizích věcí a nemůžou si odpustit debilní keci. Je pro mě nepředstavitelný, jak si lidi uměj respekt ztratit hned v té chvíli, když dělají iracionální píčoviny, pijou lihoviny. To děláme všichni, cíga, alkohol, legál, pálo ilegální. Zakázaný ovoce je bezpečnější a chutná nejlíp. A to je ten důvod, proč si toto dítě schání. Stará hloupá masa má ruce na lankách přidělaný a zajímají se jen o to, jaký mají příjem známý a z čeho si na támhle to vydělali. Pár lidí asi nikdy nepochopí, co je real. Nuděj se, jsou zašitý a nevědí, co znamená dobře žít. A co mě vždycky potěší, s felákama pofelmí. Je to tady fakt těžký, za pravdou musíš jít 1000 mil pěšky. Každý by chtěl hned vzít gun nebo jakoukoliv jinou zbraň, mučit lidi a připoutat je na křeslo a protáhnout jim prdel. Řekni mi to heslo, ty zmrde.